Ahoj kluci, ahoj holky, vítám vás u nového videa. Dneska je pondělí a máme tady odměny. Jsou dvě ráno, no a všichni víme, že ve dvě ráno přicházejí předobjednákový balíčky a odměny ze Squad Battles. Hoď palec nahoru, pokud bys chtěl každý pondělí takhle video z těchto balíčků, protože dostáváme 3 15 kápeky a vždycky z předobjednávky a vždycky k tomu Squad Battles, což většinou bývá nějaká elitní úroveň a taky nějaký slušný balíčky. Takže palec nahoru pro další pondělní odměny. No a jdeme se kouknout, co nám dneska padne. Honzo, padne. Jdeme na to. Tak, jak můžete vidět, tenhle týden jsem tam společně s Pištičem, kterýmu tímto děkuji, že mi pomáhá ty Squad Battles hrát. Jsme odehráli elitu trojku, tak se pojďme podívat, co tady dostaneme. Soprano domácí drezy, ty vypadají hodně cool. Jeden mega balíček, dva prémiový balíčky zlatých hráčů, pokud se nepletu, jsou to 25 peky a k tomu 12 000 mincí. Takže hezký drezy, k tomu 3 slušný peky, ty jsou fakt pěkný, kámo. Akorát je teď asi bude mít každý. A jsou mega hustý. Možná si aktivuju místo Juve. Napiš mi do komentáře, jestli se mám aktivovat Soprano drezy, anebo nechat Juventus drezy. Podle toho se rozhodnu, jak budete chtít vy, ale jsou fakt pěkný. Tak, jdeme na to. Můžete vidět, máme tady teda pět balíčků, bude to asi kratší video, ale věřím, že se vám i tak bude líbit. Samozřejmě začneme těmi 15 kápeky. Nebudeme to protahovat, jdeme rovnou na to. Snad něco padne. Kdybychom společně z tohohle dostali třeba ze všech peků aspoň 50 tisíc, možná 40. Bylo by to fajn, tak se pojďme podívat. Nebo třeba může být ještě větší halus. Ale snad aspoň teda 20 tisíc. Jdem na to, první 15 kápek. Mohlo by něco padnout. Kdyby byl aspoň jeden walkout z těchto 5 peků, to bychom byli asi hodně naivní. Uvidíme. Ikona. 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 Kámo, mě padla ikona. Krajv. Kámo, 89. Ty pičo. 15. 15. Předobjednávkovej. Samozřejmě, nejsem blázen, nemluvím sám se sebou, ale byl jsem s klukama na TeamSpeaku. No a dokážete si představit reakci. Reakce typu, to si děláš prdel, seru život a podobně. Tak to si děláš kotel. Kámo. Mě padla ikona, první ikona ve FIFA. Krajv. No, píšiš, nedělej kamaráda. 1,7 mega. Tak to si děláš kotel. Oni jsou dva na trhu. Ty krávo. Oh my god. No way. No way. Cože? Já myslel, že půjde za 600-700k a on jde za 1,7 milionů. A to jsou dva na trhu, kámo. Ludvo. Ty krávo, ale jakoby neprodává se za 1,7. Za 1,7,8, no. Takže když ho dám za 1,7, rovnou by se mohl prodat. Ty pičo. Wow. Ale kámo? Že bych ho hrál, kecám. 92 rychlost, 87 střela. Kámo, ale on nebude špatný. On má 5 weak foot, 5 triky. Tenhle frajer fakt bude stát 1,7 mega, jako bez prdele. Kámo, on má 92 dribbling, 92 rychlost. Ono to je fakt, on má fakt, kámo. Pojď, Kubo, ať ti něco padne, držím palce. Kámo, on je fakt nabitej statově. Tak tohle je něco jako když tě padne Ronček, ne? Kámo, 1,7 mega, ty pičo. Tak tohle je mega nice. A to, hej, a víte, co je sranda? To byl první balíček z těch 5. Já mám ještě 4 peky. Kluci, nebuďte slaný, tak mi to trošku přejte. Hej kámo, když to svítilo bíle, tak jsem myslel, že mi někdo hodil flash před hubu. Druhej 15 kápek, pojď aspoň board. Kámo, já neřval ani, víš co. Já jsem se totiž bál, že to je na hostování. Ale jako 1,7, já jsem nečekal, že stojí 1,7 mega. Ty bič. Hele, pišček, nazdar.
Já jsem chtěl dát, víš co, jakoby novou sérii Pondělní peky s John Doe a bude to místo toho moje první legenda ve FIFA. Padla mi legenda, vole. Ty krávo, no, za 1,7 mega. Tak to je clickbait video, jak svý. Dobrý, tak já jdu na třetí balíček, kluci. Třetí 15 pek. Ty krávo, 1,7 mega z předobjednávkovýho peku. Hele, board, pojď, padni konečně něco. Eriksen! Ne, tak to je Schmeichel, škoda. Zvolte si jednoho hráče, kterého přidáte do klubu. Hele, megapack nebo... No, dám se. Díky, Kubo, jdu na 25 kápek, tak snad něco padne. Hezký, Ludvo, gratulace. No, teď jo. Hele, pojď. Ani bor, tyhle, to nepadá dneska. Dneska to nepadá. No, kámo, tak pro... Hele, pro tvoje uklidnění mi teď z 25 kápek upadl 79 nejlíp, kámo. Jo, dobrý, vy celou dobu nejste slyšet, tak pohoda. Já to mám totiž desktop audio mutlý. Hele, ňabry. Porovnat cenu. Nazdar, 4 litry, dobrý. I když to už jsou drobný pro mě. Kámo, mě padl dočkala liberský v jednom peku. No nic, mega balíček, snad něco padne. Mega pack. Tak pojď. Tohle je velký. Ani board. Jako, kdyby nepadla ta ikona, tak velký špatný. Ale jakož padla ta ikona, tak je to to nejlepší, co mi mohlo v životě padnout. Bo. Jako 1,7 mega, to bůh ví, jestli se neprodá za víc, protože ta karta vypadá fakt nádherně, ty vole. Joaquín Herrera, no. Kubo, ahoj. Hele, oni jsou promopeky. 35 kápeky. Zbývá jeden. No nic, když už nám padla ikona, tak si v tomhle díle, guys, otevřeme i tenhle balíček. Tohle video musíš hitnout lajkem. Jdeme na to, 35 kápek právě teď. Tak pojď. Co pak nám tam... EA nadělí. Ani board, ty vole. Ulala. Ale Dubravka. Tak jako nebejt legendy, tak velká slabota, ty vole. Jo, ta fotka je hodně nehratelná, ale ty staty, jako sorry. 92 rychlost, 90 dribbling, 87 střela. 5-5. Jakoby ani není malej, víš co, 180 centiáků, to je prostě kávopet taková, to že já bych ho hrál, ty vole. Ne, to radši je Rončka, že jo. Jakoby 1,7 mega za tenhle pack opening. Jakoby tohle já můžu, no. Tohle je hodně top top. Tak jo, dámy a pánové, tohle je pro dnešní video všechno. Já jsem neskutečně rád, že nám padla tahle ikona. Aktuálně je na trhu za 1,78 mega. Je to nádherná karta. Možná si ji zítra vyzkoušíme na streamu, zahrajeme si s ní. Twitch TV, vlastně vydávám to v pondělí to video ráno, takže dneska večer na streamu si s ní možná zahraju, opak ji nějak prodám. Ale wow, to je úplně poprvé, co mi někdy padlo z předobjednávkovýho peku a hned je to za jedna. Já ani nechci říkat, za kolik to je, protože na trhu jsou dvě karty a uvidíme, za kolik se to ve finále prodá, jo. Ale víc jak 1,9 to nebude, ale zase jak míň jak 1,6 si myslím, že taky ne, takže prostě 1,75 milionu, dá se říct, že tímhle vyděláno. Což je vlastně, kámo, když si to vezmeš, ty vole, tak to někdo šetří, ty vole, celou FIFU, aby měl 1,7 míče, víš co. Tohle je strašně super, tohle strašně pomůže našemu týmu a určitě teď budu chtít postavit squad kolem Rončeka, protože tahle karta je v hodnotě Ronalda. A já k tomu mám, jak můžete vidět, slušný tým plus 700 tisíc mincí. Takže... Jo, jsem fakt rád. Moje první ikona, byl to super feeling, když to bylo v tom balíčku. Oni jsou teda půl třetí ráno, tak on zrovna ty odměny vyšly, takže jsem tady nechtěl úplně řvát nebo tak, ale
tohle fakt potěší, no, mám z toho radost. Tak doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, pojďte tady nahypovat nějaký lajky, protože tohle se jen tak nestává, abyste si za pack opening vydělili skoro dva míče, tyjo. Ale fakt krásná karta, jako statově weak foot. Tohle je mega hratelná karta, jak si mě. A kdyby nešla za takovou cenu, tak bych přemýšlel o tom, že bych jí hrál, no, ale myslím si, že... Můžete napsat do komentářů, jestli spíš prodat nebo nechat. Můžete mi takhle i poradit. A uvidíme. Já si to vyzkouším. Vyzkouším si ji zítra, si za ní zahraju a pak se rozhodnem. Ale asi ji prodáme a půjdeme do Cristiana Ronalda. Tak jo, to už je pro tohle video opravdu všechno. Díky moc za zhlédnutí, mějte se hezky a přeju, ať vám padne nějaká legenda neboli ikona ve FIFA 19 a nejenom v 19, ale ve všech FIFA. Ať se vám prostě v pekách daří. Mějte se hezky, díky moc, ahoj. Thank you.